V karlovarské nemocnici byl instalován nový nejmodernější typ takzvaného babyboxu. Ten je po Sokolově a Chebu třetí v karlovarském kraji a 48. v České republice. Ten babybox se automaticky otvírá, babybox se automaticky zavírá, babybox kromě vytápění klimatizaci, kromě signalizace posílá prostřednictvím MMS a prostřednictvím internetu taky fotografii toho dítěte, který je v tom babyboxu, na několik těch pracovníků, kteří jsou zasazeni do toho systému. Na finančním příspěvku ve prospěch karlovarského babyboxu se podílela řada organizací a jedinců. Město Karlovy Vary přispělo částkou 50 tisíc korun. Vůbec jsem neváhal, protože tu aktivitu zřizování babyboxu sleduju od samého počátku a vnímal jsem to vždy jako velmi záslužnou věc. Právě i když by to bylo jedno jediné děťátko, které tak může být zachráněno, tak je to už velmi pozitivní záležitost. Proto, když se na mě pan Hes obrátil, jedině jsem uvítal, že Karlovy Vary se zařadí po bok těch několika desítek měst, kde babyboxy jsou, a proto jsme se i domluvili na příspěvku finančním na zřízení tohoto babyboxu. Máme v tom stejný názor, podporujeme to a finančně se na tom podílíme tak, že jsme všechny tři babyboxy v našem kraji, čili Chebský, Sokolovský i Varský, dotovali částkou 40 tisíc, 120 celkem. Nemocnice prováděla na své náklady veškeré úpravy související s přípravou ve zdi či úpravu branky, takže my jsme investovali ze svého částku zhruba 40 až 50 tisíc korun na přípravu prostor a technologií a navedení elektro a dalších činností pro vůbec funkčnost babyboxu. Karlovarský babybox finančně podpořili i ženy z Lions klubu, děti ze základní školy v Chodově, studentky Karlovarské pedagogické školy a další přispěvovatelé. Hlavním dárcem však byla nadace České pojišťovny, která přispěla i na babybox v Chebu. Nevždy se však zřizování babyboxů setkalo s pochopením. Měl jsem potíže v několika městech. To byla především Plzeň, pak to byl Hradec Králové a pak Český Budějovice. Plzeň a Hradec Králové jsem otvíral loni a Český Budějovice otevřu letos. Schránky pro odložené děti se používají i jinde ve světě. Ve světě se to jmenuje všema různýma názvama a žádný z těch baby boxů v uvozovkách ve světě se tady tomu nepodobá. Jsou úplně nejprimitivnější schránky. Já nevím, v Pakistánu bylo odloženo do podobných plechových bedínek bez signalizace kolem 15 tisíc dětí. Zakladatel českých baby boxů, 65-letý Ludvík Hes, který si říká baby dědek, přijel do Karlových Varů v doprovodu svého ročního syna. Dělám to 7 let, nedělám nic jiného. 7 let se tomu věnuju. Tomu je ještě jedno číslo a to je 65 odložených dětí. Neříkám, že jsou zachráněni před smrtí, ale určitě jim babyboxy nějakým způsobem pomohly do života. Řeknu vám ještě další číslo, ten 49. Otvíráme ode dneška za měsíc na MDŽ, jestli to ještě víte, co to je, v Českém Krumlově, 8.3. A 50. v posledním krajském městě v Budějovicích 25. dubna.